Já jsem tady nakousil koncerty, já vím, že jsi byl, jo, na koncertu byl na Marka Ztraceného, který sem taky chodí, že jo? To je taky náš Ztracený, jako a musím host. Říct, že to bylo nádherný, bylo to jako skvělý. Pozor, já jsem slyšel, že on tam udělal jednu takovou akci, že požádal na pódiu svoji přítelkyni o ruku. No, a vím, že ty si jako tebe dojme všechno. Jako já jsem plakal. Plakal si u toho. Plakal jsem. On umře mravenec v pohádce a já brečím. Jo. To není jako sranda, to je prostě fakt. A je pravda, že Mara mě trošku inspiroval, protože Moja seděla vedle mě. Moja, jak já vždycky tady rád říkám, Kamilka. A tak já to nebudu dlouho zdržovat, přátelé. Nekecej. Cože? No. To byla až takovou inspiraci, jo. Ty blá. Ona teda tvrdila, že to vidělo 15 000 lidí. Tiki taká, vole, dneska bude sledovat. 2 miliony lidí to bude sledovat. To bude. Lásko, ten mikrofon je pro tebe. Vy si můžeš vstat. No ne. Neboj se, jsou připravené. Co to s tou v těch Tatrách udělali? Ty vole. To je Amerika. Budeš se mnou do konce života. Už musím říct ano, když už to máme. No jestli řekneš ne, tak jsme v prdeli. To je Amerika! Wow! To se mi líbí. Tak to je výborný. Nevěděl. Mně se tohle líbí vždycky na těch amerických talk show, takový ten moment překvapení. A už to máme i tady v Česku, to je paráda. Tak gratulujeme, gratulujeme. Děkujeme moc. A půjdeme k fotbalu, ne? Jdeme. Já jsem na to málem zapomněl. Když už máte darmo žrouta, já myslím, že to už máte za sebou svatbu, ne? To není nejdřív svatba, pak darmo žrouta, ne v obráci. No my to děláme jinak. Děti, pojďte sem, naši se berou.